Čtení knih je něco jako nahlížení do cizích životů a rozhovory dělají to též. Pojďme dneska nahlídnout maličko do života Leny Filipové. Já vás vítám u dalšího Čtení tě mění. Lena Filipová je velmi talentovaná zpěvačka, textařka i skladatelka. K tomu už od 4 let umí skvěle hrát na klavír a svou hudbou zdolala i italské hitparády. 3 roky žila a studovala v Londýně a doma už má 6 sošek andělů. A je to úspěch o to větší, protože 5 z nich získala ve stejném ročníku. Jaké knihy jsou Leny blízké? To se dozvíte ve Čtení tě mění. Leni, já jsem říkala, že když čte člověk knížku, tak je to takové to nahlížení do cizích životů, do cizích příběhů. Jak máš to čtení, jak to vnímáš ty? No já to mám absolutně, protože já asi nevím, já mám nějakou představu, hodně jsem vyrůstala na knížkách. Aha. A jsem za to ráda, protože dnešní děti, když to vidím úplně malý, vlastně jenom iPady, jo, takový nějaký jako televize, pohádky YouTube a tak. A ono je to taky pěkný, ale prostě přesně YouTube a tak. Ale ty knížky strašně jako něco na tom je, že se říká, že to fakt rozvíjí představivost. A já od malička jsem prostě knížky byla moje srdcovka, no. Takže já i vždycky já čuchám, mám zlozvyk, že všichni na mě koukají jako na magora. Takže to je prostě, pro mě to má strašný kouzlo. A že taky nemáš ráda čtečky, předpokládám, že potřebuješ mít tu knížku. Ne. Jako já jsem si párkrát jsem si říkala, že to koupím někomu jako dárek. Aha. A pak si říkám, že bych to stejně jako ani sama nechtěla. Jo. Takže vlastně ta kniha prostě je to krásné. Mně se líbí, že to můžu vohnout, je to takový přesně jako tak. Moje. Ta čtečka jenom jako to držím a vlastně nic z toho nejde. No. Takže děláš si taky takové ty záložky, že si ohneš rožek? Jo. No. Tohle přesně, já to taky ničím takhle. Takže ano. No, ale dělám, jsem ráda, no. Že jsi vybrala knížku, která je taková jako ochmatlaná, víš, taková ta jako krásná, dost, že no. Evidentně prostě jsi s ní žila vlastně. Co to je za knížku? Je to ta knížka, která tě nějakým způsobem zásadně ovlivnila život nebo změnila, nebo byla pro tebe nějak zásadní? Já si myslím, že určitě pro mě je zásadní ten autor hlavně, protože Roald Dahl byl, je pro mě úplně jako asi opravdu nejoblíbenější autor. A já jsem hlavně od něj měla, teda teď přijdu na jinou knížku, já jsem ano. měla od něj ráda Matildu, aha. což je i známý film docela. A vlastně Roald Dahl napsal ještě Karlíka a továrnu na čokoládu, ano, ano. takže což je taky jako ještě možná to filmový je známější než to knižní zpracování. Velká fantazie. A tohle jsou příběhy nečekaných konců, který teda já miluju a vždycky tam najdu něco nového. A teď se přiznám, že jsem je dlouhou dobu jako od nich měla pauzu. A teď, jak jsme se měli setkat, tak jsem na mé včera v noci jsem se u toho usla, protože jsem si zrovna četla ještě nějaký povídky, které jsem úplně zapomněla. Takže si to oživuješ občas. Takže si to oživuju. Mně se vždycky strašně líbilo, že to má pointu. Mm-hmm. A že je to tak, má nádhernou řeč i v té angličtině, různý ty obraty. Občas. Jo, určitě. Já jsem třeba Harryho Pottera celýho přečetla v angličtině, aha. ale ten Roald Dahl prostě to je jako, i v té češtině je to nádherně přeložený. No. Aha. Jenom se si zeptám, jakým způsobem tě to nějak ovlivnilo? Třeba do textu ovlivňují tě knihy třeba pro texty? No, rozhodně. Jako já jsem teda, mě nejvíc, jak mě to ovlivnilo, tak já jsem to četla v době, kdy jsem přesunula ze základky vlastně nějak 9. prvák, tak nějak. A na střední potom my jsme měli učitelku, která naštěstí, jako teda to bylo moje štěstí, jiný to nesnášeli, jo, ale která naštěstí nám dávala hodně jako povídek a třeba úvahy psát a různý tyhle jako formáty literární. A já jsem to milovala, to psaní povídek, a tohle mě strašně inspirovalo. Ono je to trošku takovej i jako temný humor v tom Dálovi. A mně se to líbí, že vždycky z toho vyvstane nějaká pointa. Jo? A není to jako zavání to trošku, že je to morbidní, ale jako není. Aha. A je to teda nesmírně, fakt se u toho řechtám, jo? Se na to vůbec plivla. Teď se fakt se u toho jako řechtám, já to miluju prostě. Aha. Fakt je to krásný. Tvoje deska má být temnější, je tady inspirace? Částečná? Tady úplně ne, asi, ale já si myslím, že ta inspirace u mě se jako kumuluje hodně. Hmm. Že prostě tady vidím tenhle film, tady vidím, teď jsem viděla Beetlejuice nedávno, aha. já jsem ho teda viděla kdysi, já to jsem tomu vůbec nerozuměla. A já si spíš myslím, že je to takový, že u mě se to nakumuluje. A potom nějakým způsobem z toho čerpám spolu, jo, a tamhle jsem viděla tohle a tamhle, tamhle z toho. Takže jako a z toho vznikne mám ráda, že mám ten základ.